Čau, tady vás krušně u 21. dílu Let's Play z hry Torchlight 2. Jsme tady z Virax Tower, páté patro už. Jestli si pamatujete ten předchozí díl, tak to bylo fakt otravný, bylo to hrozně moc. Takže doufám, že tady už je toto patro, kde ten Virax pitomej bude a já ho budu moc zabít, protože už mám plný zuby. A vypadá to, že jo, podle mýho, už to tady vypadá, já si dělám víc skeletonů, že tady už to fakt jako vejš nepůjde. Už jsem fakt na střeše. Takže já se tady ještě naklikám nějakýho toho skeletona. Tak, třeba takhle. A jo. Jo, aha, jenže jo, přinesou se ty skeletoni tady tím? Přinesou, jo, to jsem se fakt bál, že ne, protože ty jo. Tak se to občas stává, hele. Jsme tu. A jo. Ale už přelítává tady nad náma zjevně Virax. Jo, tohle bude hodně hutný. Musím si doplnit manu normálně. Skeleton. To já fakt jako se divím, že to takhle drsný. Nebejvá. Malý skřeti a Virax se furt schovává někde v oblacích. Ale už je tady. Tak si doplním manu. A to víš, že jo. Už zase zmizel. Ty posero. Já nemám rád oheň. Pryč, skeletona. Ne! Co to dělá? Teď vůbec jsem úplně zmatený, jak... Vůbec nevím, proč nestřílí, nic nedělá. No jo, to víš, jo, teď skočíš někam na mě, vej. Cípni, hele, critical, skeleton. No to víš, jo, ale takže z boku, a tak jsem blbej z VLT, tak nevím, jestli z boku to má nějaký větší význam, jestli mám větší pancíř z boku. No, teď tak nejsem dobře u něj, no jo. Skeleton. Já mám zase chvíli čas. Jo, to je hajso. Co budeš foukat? Pryč. Skeleton. Tak jako chargeuje vždycky. A jo. Ale Virax, jsi fakt otravnej. Ta tvoje familie tady v tom blbý věži byla otravná, ty jsi taky otravnej. Kde je? A ty jsi mi dal ránu teďko, nehezkou. Zase spadne někde. To je z boku. Teď zase ty jsem úplně zmaten. Je mrtvej? Asi ne, co? Ano jo. A jak cípá, tak ty jo, tady na mě hází jenom mnohem víc nějakých zmetků. To jo, to nebude tak jednoduchý. Skeletona. A už skoro mrtvej, už je po něm. Parchant jeden, ten nás tady pěkně zdržel. A mám Heartfire. Tak, ty jo, Overpower. Co to znamená? Jak je to? Takhle. Achievement.
koukneme, co jsme dneska nazbírali, když už. No, trvalo to jenom 5 minut, to nebylo tak hrozný. Tady se určitě nějak srovnat, že jo, ale já teď nevím jak, kolikátý dneska je. Mám tady Dragon Slayer. Pak mám tady... Jasně, tady ten bot. To je docela dost achievementů, jsme dneska udělali. Ale kde jsou tady ty poslední věci? Overpower. 10 000 damage with a single attack. To nevím, co to znamená. Aký kódy víc moc. Tak, ale co pak máme tady? Když si co nosit nemůžu, tohle je blbost. Není tak dobrý, já mám prostě lepší. Nic a tohle nosit nemůžu a i tak to není nic moc. No, tak to byla celkem slabota. Nicméně, super, máme to. Máme to a teď už nám tam zbývá projít tam tím portálem do těch mines. A ale, dobrý, teď se můžeme portnout do toho. Do Imperial Campu. A tam už na nás čeká, já nevím, jestli to poslední quest. To si myslím, že asi ne, ale už se to fakt jako blíží. Blíží se to ke konci. To je to zářský tohle. Tak. Teď máme tady Pass to the Gate. A já si myslím, že už to bude poslední akt. The Mines. Dobře. Ale teď zase ten velký poletucha. Guardian of Mana. Ale poprosím, že jsme zemřeli, Jo, tak proto, jasně. Protože proto jsou teda všude ty pitomí ty. You must overtake the alchemist in the purple core. Into the dark. Oh yeah, to vypadá už docela hodně drsně. Proto jsou všude takové ty portály do toho pekla, protože on to otevřel ten alchemista, že jo? Proti kterýmu tady asi bojujeme, nějakýmu alchemistovi, nějaký prostě chemik. Lift up. Chest. OK. Dáme si nějakého skeletona. Tak, goldy. Teď kudy? Tudy nebo někudy jinudy? Jo, ty pitomí. Nehezký terety. A ty tady mají, jo? Nemusel bych cípnout tak na začátku, ne? Co vy na to? Dobré. Nic moc nevydrží, ale Firefly mají fakt sílu, to je vůbec hezké. To je úplně. Co vy tady děláte? Co, kucí? Že ty sklepení tady klapou kostama. Jo, tu jsem jakoby že přišel, že jo, jasně. Co pak, máte nějakýho čiváka? To to zapte, ne? Trpaslíka. Tam ještě něco? Jo, vole, tam ty jo. Jelovej pán tam je. A už je mrtvej. Jo. No tak. Nějaký poušny, dáme skeletona a jdeme tady, pokračujeme. Pokračujeme tady. Cestou, necestou. Skeleton. No, ona fakt moc nevydrží, ale je docela nepříjemná. Ty si někomu nějaké přitahuješ, ty jsi ale pitomej. To nevíš, že to není dobrý nápad? Jo, mu třeba tkujeme, protože mu nic moc neberu, jakoby, jo, nevím. Teď kudy, no? Kudy nebo? Co to tam bylo? Pozor na pasti, jako asi bych mě mohl dávat. Protože by to nemuselo být hezké. Stav? Skeleton? A zase nějaký chestnut. Vzhledem jak k konci takhle si to prostě doplnil ty achievementy. A pojď, mechanoide, pojď. Pojď, neboj se, pojď. Pojď, pánovi, pojď.
No jo, to se tady přitáhneš, dejte, ale to je ale chyba. A, takže tady nic není. Jak on tak vypadá, co? On tady prostě stojí takhle ten merkant, prostě úplně v pohodě, jako... On úplně neútočí, on je prostě podezřelý. On je prostě divný. Zabili jste ho, nebo jste ho nezabili, pánové? Zabili, hele, čest. Kousava! Parchant jeden. Já tam ne... Uuuu, už mi vypadly věci. Jo, jsi vydržel hodně. No, takže tady to pokračuje tu dýma. Teď ten je docela veliký. Ooo, volička, pomalem, tak tam nebudu. Tam ne, tam ne. Co už dáváte? Já nemám manu totiž. Dobrý. Šikovný, šikovný pánové. Šikovný skletíci. Jo, samozřejmě skutník taky, že jo, taky pomáhá. Ale tady je to fakt prdup, takže jsem šel blbě zase. Ach jo. Jde na druhou stranu. Nebo nevím, nevím kam. Jo, tady je ten, ten oheň takhle. Aha. Teď nevím, jako jestli třeba sem. Nebo tam rovně jít. Hodně goldu. Tady brání tvar. Ale mu to napadne. Stejně zemře. Tak jsem. Zemře. A tak se taky stalo. Ty bláho. Hezky. Dobrý, tak aspoň něco tady bylo. Také mi to nevadí, když tam je prostě nějaký gold nebo nějaký pěkný loot, tak je to v pohodě. Tak na to pozor. Co je tam? A proč se alchemista tady skrývá tady v majst, jo? Zajímavé. Proč to dělá? Komu tím prospěje? V druhé straně? A to nepochybí. Skeleton. Oh, jo, to střílíte, už tady zvuk, to se to vydává. Skeleton. Dalo štivý. Jsi dokonce fialovej, ty hajzlíku jeden. A jo, pojď si mě přitáváš k sobě, ale víš, že to prdilo, tak chcípneš. Proč ne? Zajímavý je, že jako nemám žádný quest, jakoby. Jestli jste si toho všimli. Tak tady prostě nikde nic není už. A prostě mám zabít už toho arcimága, že jo? Jo, ale jako tady třeba ten počet těch oponentů chápu celkem, tady prostě už to fakt jako bys blíží ke konci. Jestli tohle je brně jako akt 4 teda? Tak to chápu, ale tam v té věži to bylo vysloveně opravdu. Oh, level up, proč ne? Proč ne, proč ne, co tady máme? No, moc už je toho nemáme, ale. Ten nám k ničemu, ten nám k ničemu. No. To nevím, co znamená. Always enabled. Ho, to je dobrý tohle, ale. To bylo docela dobrý. Jestli dobře chápu. When you use church. Ale nevím, co je church, ani to tohle. No, tak to je dobrý. Hele, lift down. No asi jo, ne? Asi jo? Tam jsme šli nahoru, tady jdeme dolů. To dává smysl. Tyhle tohle nevybouchne. To ty ohňostroje zase z té země. Ty pozor. Co je to? To je taky ohňostroj tady co, no jo.
skeleton. No, tak já pocit, že mu nic neberu, ale ono jo, ono to akorát nějaký spožděný, to je takový. Ty bláho, hezky. Tam jich bylo teda. Ale skeletoni to tam dobře dávají. Co skeleton činí? Dobře činí. Dobré, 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 dobré to bylo. Tady to docela takový, pozor. Takový docela přímočelý zatím. Zatím, nech si to zařekne, nech si to zakřiknout. Zatím jako, tady se není třeba bloudit. Skeleton. Pojď, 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 že se něco taky vyprázdní, dokud ještě není hotovej, protože... A už to tady trochu... ale no tak. Už mi došla mana, jo. A jděte dál, jděte sem. Taky jsou za mnou jak, tyjo. Drží se mě jak klíčťata. Ale tak trochu něco udějte, on mě tady ubližuje. No tak. Třeba také vracím, to asi zbytečné. To ten teret je fakt hustý. A tady byl ten jeden ten, co? On se zase zvedne. A až teď tady má smysl střílet samozřejmě. Že? No, pochopitelně. Pro nás je takhle všechny zblbnul. Tak už ale umři. Tak. Jo, teď tady taky je. Dobrý. Já nemám manu, pánové. Já to musím nějak zvládnout. Nechce se mi obnovovat. Tady je to asi zbytečný, jak se vracet sem. Takže na to prdím. Jdu tamhle. Tam je to správné. Tam to má, tak tam to vede. No jo, hele. Lift down, to je docela krátké. Tak už umři. No tak, no. Tady zase přijdu skeletony. Jako obvykle. Ty jo, mám pocit, ten díl taky budu muset to... rozpůlit, protože to taky bude hodně dlouhý, předpokládám. No a co tady? Pejt, můžu jít sem nebo sem, no, ty jo. A teď otázka, kudy je to správné. Jo, hejbe se, dělá něco, on je takový připrdlej. Dobře. Má fakt sílu tady ten zmetek. A, můžete tam. A tam ještě jeden. Dobrý, cesta. Skeleton, jako obvykle. A ještě jako vypouchne mi přijde. Ty jo, dobrý, nepojím. Proč nesu tak dopředu? Fakt nechápu. To jsem neměl v plánu. Takže tady jdeme taky takhle. Teď jsem málem umřel. Já tam nemůžu pořádně. Tak já musím počkat až trochu vleze zpátky, protože já tam vždycky vylez nahoru a bylo to prdlo. Tam ještě nějaká... Ne.
A já ty jo, aaaah, to je tak na hovno. Teď tam nemůžu vylíst. Aaaah. Pomoc. Dobrý. Jste to zabili, tak pokračujte. Tyjo, to je ale zmetek. No, došlo mi mana, jo. Tyjo. Jděte po něm. Tak, už je mrtvej. To ale ten teda dál zabrat. Ten teda dál, to nechci. Co ty, probuď se. Dobrý. Dobrý. Co já tady vůbec mám? Co to je? To je pěkná helma. O, to se mi docela líbí. Konečně mám nějakou pěknou helmici. Mám tady nějaký blbosti? Třeba tohle? A já bych mohl tady pomoct trochu mým skeletonům, ne? A jeden typ skro. Jo, tak ale. No. Tak. Co teď, hele? Floor 3. Tudy? No to popohnala. No, ale začíná to trochu přituhovat. A jak já říkám, bude to muset být prostě navíc dílu. To už je v tuhle chvíli asi jasný. To už je v tuhle chvíli... pozor. To je takový zmetek tohle. A už zas? Dobrá. Tam to patrlo bylo takový malý, teď se docela rozlehlé. Já furt pálím po něčem, to je prostě masakr. A tady tvár, jdi pryč. Umři, já taky tě rozstřídím, jo. Lehoulince. To má fakt jo. Šílený, co to má za sílu. Tady už to mohlo být, ale někde ne, si myslím, jako. Aha, takže tady nic, musím myslet, že jako třeba tady, ale ono nic. Takže tady. Ohohoho! Zas také blbě na kopci, to je úplně nejhorší. Jo, vás tady ale je. Jděte po nich, ne za mnou. Vocáci za mnou tu plezou. A oni co, tyjo? Nic moc jako neberou. No a teď trochu jo. To ty karkulinet, jo. Jsi mrtvej. No. Mysterios. Dobrý. Tak, to tady ještě něco? Co jsem tady sebral? Hezké, ale není to, já mám kanóny radši. Je to, já mi vypadá, že jdu dobře. Jako tady, takhle tudy, co?
Ne? Tak nějaká velká cesta, ale... Nic z toho. No, velká mutra, no. Spousta goldů, spousta goldů. Ale tak to nikam nevede tady. Tak, jak jsme na tom s časem? Já myslím, že už bude... No, za chvíli bude konec. Pokud to nejsem nějak extra z toho, jakože nechcem. Tady vás zase je. Jo, dneska je to něco fakt ale zlatý. Jako kdybych je neměl, tak jsem prostě už dávno byl v hajzlu, si myslím. Ale tamhle už je ale finální boss, si dobře vidím. A toho si chlapci a děvčata necháme samozřejmě na další díl. Takže já přelezu tím dveřím. Samozřejmě. Tady to vyvíjíme. Doufám, že u toho nechcípneme. A ano, a jsme tady, Alchemist, což je final boss. Takže... Zůstanu tady. Takže tohle je konec dílu a příští dílu se teda můžete zjevně těšit na final bosse. A bude to konec tohohle toho nekonečního let's play, ne? Bylo to kolik? Tohle je 21. díl, takže 22 dílů, každý má zhruba půl hodinu, to docela jde. Takže pokud se vám ten díl líbil tady v Mainz, tak dejte like a těšte se na příští díl, který bude nejspíš teda, mám předpokládám, vyvrcholení, zabijeme alchemistu. Takže mějte se pěkně a čau.